Tak lidi, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude takové rychlé a na začátek bych se vám chtěla omluvit, že teďka nevyšlo dlouho video, protože o víkendu jsem byla pryč, takže to bych nezvládla natočit. Jako internet tam šel, ale furt vypadával, takže se to musel restartovat a to pořád, takže to by nemělo cenu nahrávat tam video, tak vychází až teď. Včera jsem měla až do půl pátý školu, takže se to nedalo. A v týdnu já fakt nevím, kdy naposledy minulý týden vyšlo video, to fakt nevím, to bych vám teďka kecela. Tak teďka se budu snažit to zlepšit, aby vycházely videa častěji. A vlastně na svém Facebooku budu sdílet jakoby výrobky z dnešní praxe, co jsem dělala. Takže se když tak můžete pouknout, jestli vás to bude zajímat. A ještě možná hodím ty fotky jakoby na YouTube, že z toho udělám jakoby takový kratší video, no. Jestli byste měli zájem teda. To bude asi všechno pro toto video a omlouvám se, kdybyste slyšeli během toho videa tohohle šuštění, si tu rovná ten alobal takhle, protože budu chtít pak z něho něco vyrábět, jeho chci narovnat trochu, sice ještě nevím, co budu vyrábět z alobalu, ale něco jo, tak někdy do té do těch výrobků se to někdy hodí. Takže dneska by mohlo být nějaký další video. Uvidím, jak to stihnu. Záleží na čase, protože já mám taky zase trénink od půl pátý, takže to záleží na čase. Ale dneska by mělo ještě být, protože já fakt minule jsem teďka hodně ve skluzu. A zdravím Nikčís. A já se s váma loučím a budu se těšit s váma u dalšího videa, takže se tím pak.